Ještě než se vrhneme na tohle video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na Race Shop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Čus, vítám tě u dalšího dílu s naším projektem Izumi. Už se blížíme do finále. Zastavili jsme možnost registrací do soutěže, ale proto tu dneska nejsme. Jsme tady proto, protože dneska jsme u Mildy ve Foliasetu a jdeme vyzvednout Izumi z polepu. To znamená, Izumi je 100% ready a polep je kompletně připravená, k tomu připravené vybavení a my se jdeme podívat, jak vznikla tenhle polep a jak to tady vypadá. Jdeme na to. 2 hours later. Ještě pořád jsme nebyli vevnitř, protože jsme se zastavili tady s Mildou. Co tam koumáš? Tobě se nelíbí starý poctivý stroj? Ale jo, ale už bych chtěl zase nějakou korekci. No. Korekci? Jak se máš? Já se mám dobře. Jakou korekci? Jo, to bych chtělo korekci, no. Někdo se šlapal nástupy. Tam je to ujebané, z druhé strany je blatník podřený. To bych chtělo korekci. Čau, Hane. Tak, Mildo. Proč to dneska jsme? Jako mimochodem on to fakt ještě neviděl. Já jsem to neviděl, jakože fakt to ještě neviděl a nechtěl ani posílat fotku. Ne, Milda mi chtěl poslat fotku, jak udělat sloníčka, já jsem říkal, neposílej mi to. Půjdeme se tam podívat, vám to ještě neukážem. Půjdeme si říct, jak vznikl ten design, proč vlastně vznikl ten design. Spousta lidí to pochopí potom ze začátku, protože jsem to tak udělal. A pak si půjdeme ukázat auto a půjdeme dolepit auto, protože ještě není úplně hotové. Jdeme na to, protože je už hodně. Protože prostě jsme to zase dřív a Milda to nestíhá. Cože? Ještě jednou? Ne, klasicky jsem přijel pozdě, protože byla zacpa v Bratislavě. Samko nám říká, nejte přes Bratislavu, bude tam zacpa. Emko, ne, to ukazuje nejlepší trasu. Jedeme přes Bratislavu. A jak to dopadlo? Tak jdem na to? Jdem. A nesmíš to ukázat? Nechci ukázat. Musíš couvat. Tak jo. Jak byl jste to lepili, Mildo? 2 dny. Jo, dobré, to jsem nevěděl, že to bude žluté. To si hodně modifikoval. Ale je to slabší. No to ale nevadí, mě už zajímá jen tohle. Ty vole, to proniklo jako prase. Dobře jsi to navrhnul. Moc se mi to líbí. Moc se mi to líbí. A ty už to vypadá jako auto konečně. To není taková ta. To byl hrozný šrot, jak jsme to. Už to není flekatá plechovka, ale už to má jako nějakou fasádu. Ještě jak zdal ty prvky do toho výfuku, tak je to boží. No tak vlastně ještě chcete dělat ty lišty tady tyhle, že jo? Jo. Nebo aspoň Emko to říkal. No, já mi se pohledu. Emko? Říkal jsi, že uděláte ještě tyhle ty lišty? Jo. Jo? Přiznáváš to, jo? Že já udělám. Až to dělám nerad, tak se toho budu muset asi zbavit. Sice je to český sen, ale už se to začíná pomalu sypat. Takže z toho uděláme topovku. Slušně ježděná. Rodina zachovala Octavie pro děti do školky a na výlety. Dobrý. Chlapi, ten štěrk můžete rovnou do kufru. Hej, pojď, to je pracant. A dáme ji tam tak za 115. A máme hotovo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jdeme se podívat, jak tenhle pole vzniknul. Jdeme nahoru? Máš to počítači nahoře? Nebo kde to máš? To mám, no. Kam koukáš? Koukám z okna. Dívám se na mraky. Takže. Já ti asi ukážu ten název. A6 Final není úplně Izumi. My jsme dlouho s Mildou uvažovali, jak ten polep uděláme, protože já jsem měl nějakou vizi a pak jsme tady vlastně byli. Co jsme tu vyzvedávali? Ne, s Adamem se tu lepilo auto. A u toho mě to napadlo, protože mně se mega líbí Mildu firmní polep, co má
na tenhle Audině a pak na té moje Audině ještě. Která ještě není moje, ale jednou bude moje. A tak jsem si říkal, Mildo, vlastně, když to vlastně lepíš, tak pojďme to udělat ve tvém designu. Akorát do toho dej prostě jakoby naše barvy a udělej to prostě trošičku jakoby s naším stylem. Vzniklo z toho tohle. Jak dlouho jste na tom pracovali? Chvilinku asi, ne? Tam jenom se přebarvili nějaké... My jsme vlastně udělali to, že naše firemní auta jsou duhový, jsou tam vlastně všechny barvy. Tady tyhle ty červené prvky jsou všechny barvy. No a udělali jsme to vlastně do designu Furtbokem, kde je vlastně dominantní červená, takže všechny ty barevné části jsou jenom červený. To znamená, Milda vlastně nedělá jenom takhle ty přebarvovačky aut, to znamená ze stříbrné na modrou, z růžové na okurkovou a tak, ale ty vlastně disponuješ i svýma plotrama, svýma tiskárnama, které jsou právě tady za náma teďka. Asi schopný tím pádem na tiskárně vlastně můžu vytisknout cokoliv, fotku, okay. Takovýhle design, takže okay. Vlastně úplně cokoliv, teďka už mě vlastně nic nelimituje. Už ok, takže to tady připravíš s grafikem a potom to vlastně všechno natiskneš a jdete rovnou lepit. Ano, no tak musí to jakoby, ta barva se musí vytisknout, den to uschnout, aby se vyprchal ty ředidla z té barvy. Okay. Pak se to nalaminuje a nalaminuje se to buď lesklou laminací nebo matnou. Aha. A tím z toho uděláš matnej anebo lesklý design. Ok, mně se hlavně líbí, že tady jsou strašně ostré prvky a ta 36 vlastně tím, že tam je ten Bacon Body Kit, je celá taková ostrá, takže to k tomu brutálně sedí. A já jsem strašně rád, že jsme do toho šli, protože když jsem to teďka viděl, tak prostě je to boží. Jdeme se na to podívat, jdeme dolepit ještě jeden bok. A hlavně to jdeme dolepit, aby to bylo kompletní. Vyrážíme domů a začneme losovat výherce. Těším se strašně moc, protože už na to čeká spousta lidí. Nám se stal trošičku fuck up v tom, že já jsem chtěl natáčet celou tu stavbu. Jenže my jsme to točili in time. To znamená, že jsme objednávali podvozky, díly a oni samozřejmě nechodili hned, protože je to custom věc, nebo jakoby sportovní. Teď se nám to trošku zadrbalo, už vlastně to vyhlášení dávno mělo být, takže jsme to museli kousek posunout. Ale aspoň to bude mít někdo takový jako podzimno-vánoční dárek a příští sezonu začneme jezdit naplno. Mm-hmm. Takže jdem na to. You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You light my oxygen, make it seem like the barging down. Got my heart, no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up, break you in and break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the show. Part two, we don't need no pause. If you miss me, we gon' get tipsy. Don't need a power shot. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars from a copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. Takže máme hotovo, máme naloženo, máme dofoceno s tvojí Audinou, Mildo. Mně se strašně líbí ten kontrast, mohli jste to vidět v birolech, že vlastně ten samý polep, akorát je to duhová spleť barev. Všech barev, co tam barev. Jsou. A vlastně to samé, akorát přenesené do jedné. A tohle vypadá, tam to vypadá strašně roztomilé, jako si z toho fakt všimne, že to je prostě pěkné, barevné. A tohle je brutálně agresivní. Je to sportovní, no. Jo, fakt se mi to mega líbí. Splní ten účel. A jsem rád, že jsem to nakonec nechal na tobě. Fakt jsem mega rád. Protože jsem to poslal třeba 5 lidem a všichni napsali, že to je úplně masakr. A je husté, co z fleka toho auta se stalo prostě za fakt pěkné auto. Ještě jak se na to nahodí ty kola, které Emko zapomněl doma, tak to bude fajn. To si vyřídíte potom ještě vy dva. No, tak. Ale chtěl jsem říct, že vlastně ten samý motiv, ten samý vzor, jenom se poskládají jinak barvy, respektive se vymaže všechny duhy a nechá se jenom červená a vypadá to jako jiný auto, jo, úplně. Je to tak, no, je to tak. Každopádně, pokud by někdo z vás chtěl lítat na koštěti, nemůže. Ale proto tady dneska nejsme. Jsme tady proto, že jsme lepili Izumy. Takže lety na koštěti necháme do příštího dílu. Jo, Barčo? Uděláš nám školení? A to je Nimbus? Ano, nebo Imbus? To je Imbus nebo Nimbus? To je Nimbus. Já trošku už nám hrabe, protože asi 13 hodin popolí. Tohle už bych asi přeskočil, ale každopádně pokud byste od Mildy někdo chtěli udělat od grafického návrhu až po tištěný polep, tak klidně můžete, protože Milda to tady dělá in-house a je ready na všechny vaše požadavky. A ještě nevím, jestli to můžeme, nebo jestli si to vystřihnete. Budeme soutěžit o polep. Budeme soutěžit o polep. Sledujte Instagram Foliaset i můj, protože vám troufám si říct, že během pár týdnů spustíme soutěž
o celopolep auta zdarma. To znamená, bavíme se o tom, že děláme soutěž třeba za 40 tisíc korun. Je to v hodnotě 40 tisíc asi a dáme ho prostě někomu z vás. Ale musíte tam dovést auto, než ještě dostanete auto. No už, to už je, nebo to nebo už dáme tady jenom polep. Tady máš folii a nalep si to. Takže určitě sledujte tady Foliaset, určitě sledujte i mě, protože pro vás tuhle soutěž připravíme. A budou tam tak jednoduché pravidla, že se můžete zapojit úplně každý. A jeden z vás si odveze domů kompletně celopolepené auto. Takže Mildo, děkuju moc za skvělou práci. Já taky díky. A vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Ciao. Fucking